Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z DLC Call of the Beastmen. Jsme na konci kola z minula, které jsem ještě neodklikl. Překoukám, že máme... Samozřejmě opět natáčím po týdnu, takže absolutně zase netuším, co jsem chtěl dělat. A to je vždycky, jak kdybych to dal úplně od začátku. A budeme muset propojit tady nějaký regimenty, protože... Co to je? Ungurská stará garda. Ono se to... nepřejmenovalo. Ježišmarja, to bude muset... Stará garda, tak. No, to bych taky chtěl s někým spojit, protože... Kolik oni mají? 120, že jo? Jednotek na maximum. Tohle by měli 140, 7, 27 navíc, by jsme přišli o 27 jednotek. Kozlí válečníci, hele, víte co, kašlu na to. Kašlu na to, spojíme to a bude. Jak se to jmenuje? Kozlí válečníci. Wait, what? Jo, takhle, aha, my o ně nepřišli, oni se vytvořila nová jednotka. OK, dobře, takže horda sebevrahů, ne, tahle, to není pojmenovaný, smečka Ungorů a vy, ne, what the fuck, tak to uděláme jinak, kozlí váleční, proč se propojuje, já, jako logicky, jo. Logicky, když třeba máte něco, vezmeme jednu jednotku, vezmeme druhou jednotku a tady klikneme spojit, tak očekávám, že z téhle jednotky že se to vytvoří do téhle. Kdybych klikl tady, tak se to vytvoří do téhle. Ne, ta hra si to dělá jak chce. Ta hra to dělá úplně naopak. Takže my teďka tyhle ty vyhodíme, ale petlice, tyhle ty vyhodíme a pojmenujeme tyhle ty kozlí válečníci. Tohle to bude fakt peklo. Tohle je fakt peklo, to vám říkám a už teďka se na to netěším. Tak, kromě toho tady máme ještě dvě pojmenování. Stále teda zůstávají zabijáční koňáci a poníci strachu, protože vy jste si, pánové, vybrali Centigory a Centigory nemám. Zatím nějaký žádný volný. Tak bude tomu se dál čekat nebo si vybrat něco jiného. Pak je tady... Bouřící býci pro minotaury, opět minotaury jsou jenom jednou, takže smůla zatím a smečka gorů na bestie z močálu, takže to můžeme, smečka gorů je tady, dáme ti ty zkušenější, bestie z močálu, dáme ti ty zkušenější, ať máš pořádnou jednotku, my tady máme teda to naše, jak se to jmenuje, stádo, vřeštící stádo, super, tady jsme to vyčistili všechno komplet, to je bomba. Čeká nás teda už jenom Karoburg a Senden. Já si říkám, že bychom vlezli prvé do Sendenu a pak do Karoburgu, nebo to vezmeme rovnou do Karoburgu. Uvidíme. Každopádně hejbat se nemůžeme. Nemůžeme ani změnit postavení, tak to pojďme odkliknout. Máme volný bod schopností u Malagora. Malagore, počkej, to je bez ještě odškrtnutý. Bestie z močálu, protože kdybys mi tady pak za týden zase dělal neplechu, bych si říkal. Ale tebe jsem zapomněl pojmenovat. Tak, hody na lidech, příjmy z nájezdů. Jasně, potřebujeme penízky trošku nějaký. A měl bych dávat do kouzla. Ono se to rozpouští, no. To je přesně tohle. U těch bestí to stádo nevydrží tak dlouho jako vák u orku. U orku to bylo strašně jednoduchý to udržet ten vák. Čí to bylo? Je to bylo, to bylo Kazraka, aha, a jemu to kleslo, kolik má? 80 přesně. Počkej, jak? Tak to mělo snad zůstat ještě, ne, to stádo, když má 80. Oni to strašně brutálně klesá, totiž ta zuřivost. Změna za kolo, stesk po vřeštícím stádu, aha, ne, tak to bylo jeho. A proč mu to... A tady koukám, přes ten les se nedostaneme, takže musíme to obejít. OK, co máme? Přepad. Počkej, přepad je... Uh,
Zvířecí stezka, to je jako v podstatě neschudný terén, že to je jako podzemní pohyb, ale tady nepotřebujeme vůbec. Počkej. Můžeme to projít sem. Vidíte to? Hoho. Hello. Bychom to prošli semhle, jestli by to šlo. No, to je dobře, tak jedna armáda by se tam dostala. Dostane se tam i druhá armáda. Ani náhodou, čeče. Ani náhodou. Nevadí, zkusíme to s tou skazrakem prve. Semhle. Tak, odkryjeme to. Super, co je to Olens, to pro boha. Je to nějaká výřivka. Aha, dobře. Zkusíme tebe. Prásk ho. A už nemůžeme změnit postavení, to je škoda. Jsem chtěl na nájezdový, ale to nevadí. To jsme si takhle hezky teleportovali. Tak, neolizuj ropuchu. To je rada nad zlato, prosím vás, jo? Děti, pokud nalezete ropuchu, ne, abyste ji olizovali. Narazili jsme na doupě Jabberslita, děsivé mutované. Má tam být náhodou zmutované? Z rudy. A ta mrcha je právě doma. Mohli bychom si nestvůru podmanit a posílit tím smečku, ale budeme tím riskovat šílenství. A nebo můžeme nechat tu potvoru na pokoji. Tak, bestiální zuřivost se nám sníží, což je mi teďka jedno vzhledem k tomu, že jsem přišel o stádo. A zkušenosti jednotek plus 3 pro všechny rekruty. Zbývající tahy 4. To znamená, když budeme někoho nabírat, verbovat, což nebudeme, protože máme teďka armády víceméně plný. A když neuděláme nic, tak se nic nestane. Přijdeme v ozuřivost. No počkej, možná budeme verbovat, protože teďka budeme bojovat, že jo? Asi možná. Ne, nebudeme bojovat. Nebudeme bojovat, protože budeme potřebovat věže. A věže budou trvat nějakou dobu. Určitě aspoň 4 kola, takže bychom o to přišli, o ten bonus. A o zuřivost budeme přicházet už teďka tak jako tak, takže necháme zvíře na pokoji. A já se vidím, že v příštím kole budu někoho verbovat, takže... Ach jo. Tak. Přesuneme se asi do Sendenu. Prvé si podmaníme Senden. Narazili jsme na neutrální kmen. V těchto zemích se potulují jiné válečné smečky k Hazraku. Stejně jako my touží po bitvách a ničení všeho, co patří k bestiím. Ale nás si tím... Ježišmarja, dneska čtu jak prase, proboha. Ale nás si zatím zřejmě nevšímají. Možná bychom je mohli přesvědčit, aby nám pomohli, když použijeme správné argumenty. A správné argumenty jsou asi peníze, že? Nebo spíš ta přízeň. Vypleň nebo srovnej se zemí následující počet různých sídel, která leží níže uvedené rase, říšské provincie. OK. 3. 10 kol. Kmen rozparovačů si tě bude vážit. Tak to máme jedno sídlo. Hele, počkej, to jsou oni, že jo? Graktar. Já jsem Graktar, budu si tě vážit. pistolníci. Nice. Jo, já bych možná měl zaútočit na tohle, když je tady tak málo, tak malá armáda. Jenže já než to oblehnu, ten hrad, protože to má hradby, to je jasný, tak já než, i když se tady nezobrazuju, mám takový pocit, že by se tady měli zobrazovat, ne? Tady, jo, tady jsou, dobře, super. Tak i když to oblehnu, tak to trvá několik dní, on mezi tím vybuduje armádu a ta bitva bude více než vyrovnaná, takže je to víceméně asi jedno. Spíš bude lepší ho nechat tu armádu vybudovat, vylákat ho zase ven, zničit ho nějakým přepadu a pak zautočit teprve na to sídlo. Dobře. Tak, to je všechno. Možná jsem mohl Kazraka přesunout do táborového postavení. No, necháme to být. Teďka trošku... oni zničili Senden. Dobře, tak nic. Tak to jsem...
Absolutely not. Absolutely not. OK, absolutely not. Ty jsi taky absolutely not. No tak asi zautočíme už rovnou, ne? Počkej, a když dáme... Jak funguje přepad? Jak funguje přepad, když utočíme na město? To by mě teda zajímalo. To by mě teda zajímalo. Co máme za armádu? Protože... Oni mají... Halapartníky, což teda masakr, to jsou lepší kopíníci, že jo? Hříští rytíři, oba je teda taky dobrý. Nevím, kolik mají střelců z kuše, předpokládám tak 3-4 regimenty, určitě. 4 ne, už asi. To jsou kopíníci, tohle to. A takže 3 kopíníci, 3 halpartníci, 5 šermířů, 3 střelci z kuše a hřiští rytíři. To je taková jako vyváženě složená armáda, která by nám mohla dělat všem problémy, když budeme útočit, protože my co máme? My máme Ungory, my máme 5 regimentů Ungorů, 8 regimentů Ungorů, 4 regimenty lučišníků, což jsou víceméně k ničemu při tom útoku, pak máme smečku Gorů, pak máme smečku Ungorů, a tohle. To není jako upřímně zas tak extra armáda. Takže my to uděláme tak, že tebe přesuneme sem. Tebe hodíme do táborového postavení. A něco si tady postavíme. Primitivní mohylu si asi postavíme. Co můžeme? Smečku Gorů můžeme verbovat a smečku Gorů se štíty. A nebo naverbujeme armádu. Protože jsme u Kazraka. Že bychom smečka Gorů, Ungorů. 405. To je přesně to, co jsem říkal, že jo. Budu verbovat stejně armádu. No protože mi tady překazili plány ty rozparovači. S tím jsem nepočítal, že by tam byli. Naverbujeme jednotky. A potřebujeme něco, co trošku odolá, jak se lišej. Síla zbraně, to mají vyšší. Mají opět větší velení. Ty mají o něco větší obranu zblízka. A ty jsou samozřejmě dražší. A mají ještě něco? Bonus za čelní útok, no. Ale jo, hele, budou se hodit. 3 postavíme. 3, to je 270, to budeme v plus. 276, to budeme furt v plusu. V pohodě. Hele, bonus. Ve smečce platí pouze pravidlo. Právo silnějšího. Hloupá, ale obdivuhodně odvážná bestie tě vyzvala k boji o velení nad smečkou a prohrála. Ten chudák je ti vydán na milost a nemilost, pane, chceš mu jen srazit rohy, aby přestal být hrozbou, nebo ho zabiješ pro výstrahu. Získáme velení, což je super, anebo získáme zuřivost, který zase není tolik. Zase ji upřímně tolik nepotřebujeme. Velení na 5 kol, to je docela dobrý, protože stejně během 5 kol budeme útočit. Odříznout jeho roh. Tak. Verbuje nějakou armádu. Verbuje velkou armádu. My budeme muset čekat, no. To je jasný. Teďka už vůbec na něj nebudu moc zautočit. S tou jeho armádou. Co tady můžeme postavit? Hele, něco postavíme. Co tady můžeme postavit? Hele, my můžeme postavit tohle, doupě. Váleční psychózu. Někdo chtěl pojmenovat váleční psychózu, že jo? A nebo... Smečka Rozhorgorů. A nebo Centigoři, ale na ty nemáme prachy. A dlouho mít nebudeme. Ooh yeah, baby.
že bychom tomu, že bychom Kazerakovi dali smečku Razorgoru. Razorgoři nejsou špatní. Kolik mají? Jak to tady vypadá? 3500 zdraví, ty mají 4000, ty mají 3800. Tak to mají něco lepší, dělanci váleční psychausu. Kolik jich je? 60? I? Kam jsi šel? To je. 60... Těch je 18 jenom. OK. Škoda, že se tady nepíše cena, tady si píše jenom měsíc, ten za kolo. 66. Jo, tak to, ty váleční psychausu píše taková jako... postradatelnější jednotka. OK. Zbroj 50, zbroj 15. Wow. V čem teda excelujou? Rychlost 93. Rychlost. Jsou rychlejší. Velení 60, velení 48, to je slabota. Ale máme bonus. Teďka 1,22. Ne, fuck me. 22. Počkej, což je 22? Síla zbrojení 22, síla zbrojení 54. To je prostě elitnější jednotka, ty Razorgoři. Ty udělají větší paseku. Je jich míň, ale udělají větší paseku. Tělen z těch je hodně. Slabá proti zbroji, vysoká rychlost, předsunuté postavení, šupinatá kůže. Zbroj prorážející, výhoda proti pěchotě. Teď otázka, protože tělen z těch mají postavení, předsunutý, což je fajn. Ale... potřebujeme ještě někoho s předsunutým postavením. Hlavně, co následuje potom? Splozenci chaosu, ti byli dost masakrózní. Pak následujou váleční psi s jedem. Tady následuje vůz tažený Razorgorem. A ty vozy jsou hodně dobrý. Ty jsou prosím hodně dobrý, ty vozy. Jsou jenom tři teda, ale z toho stáda teda to vím, že dělali paseku slušnou. Ne, dáme psi. Jsme horda, tak potřebujeme něco, co má hordu. A hele, my to tady můžeme ještě postavit jednou, no tak to je paráda. Teoreticky bychom to možná mohli udělat spíš naopak, že bychom skryli tenhle a nechali tenhle otevřené, to budeme v mínusu. To si teďka nemůžeme moc dovolit, být v mínusu. Hele, bestiální vychytralost, co to dělá? Šance na spořenou armádu v blízkosti. Hele, to je dobrý, šance na úspěšný přepad. Šance na obranu při přepadu, to je dobrý. Nečistá odolnost, doba uzdravení, zranění, jasně. To je dobrý, to se mi líbí tohle. Já potřebuji, aby ten parchant vytáhl a jemu se nechce. Not likely, no, přesně tak. Uvidíme, ještě počkáme. Máme měsíc. Aby nebyl špatný. My nepotřebujeme pohyb, takže tam, kde minus pohyb. Minus pohyb. Žádná z tvých jednotek nedoplní stav po 6 kol, tak to je... ale růst hordy plus 8, to není špatný. To není špatný. Náklady na verbování jednotek, to nechci. Tady není pohyb. Tady je pohyb plus, ale já jsem chtěl pohyb minus. Vezmeme tohle. Zvětšíme nákazu chaosu. No vidíte to, my v podstatě teďka co děláme, tak rozšiřujeme nákazu chaosu. Tím pádem on je ve městě, takže tam to asi úplně tak neplatí v tom městě. V tom městě to asi úplně tak neplatí. Příval bestií. Rychlost, vitalita, okay, vřeštění, způsobe zranění kouzlem, útok ve tvaru rozšířící se kapky, silnější proti mnoha jednotkám. Dobrý, jdem. Proveď nájezd na oblast náležící... říjské... OK. Vnitřní nepřítel, říšská šlechta uctívá skázonosné síly v bláhové naději, že si zajistí přízeň bohů. Dovolíme těmto podřadným slouhům, aby se klaněli temným bohům, nebo jejich nemístným přáním zatneme tipec. Povolit, aby pokračovali, což rozšíří nákazu, anebo... hledám to zvětší zuřivost. My potřebujeme trošku zvednout zuřivost. Pobít je. Tak, trošku si asi znesváříme ty... ten chaos.
56 minus 8. Já bych potřeboval, aby tenhle šmejd vyjel, ale jak ho přesvědčíme, aby šmejd vyjel? Tady je slušná... Hele, a když přepadneme šlechtici, protože my můžeme buď to útočit na to, anebo na to teoreticky, že jo, a když přepadneme šlechtice, nevím, ještě postavíme teda válečný psychaosu. Já vím, že to tam někdo chtěl pojmenovat, ale teďka opravdu nevím, kdo to byl, takže až někdy pak, ano, až někdy pak se k tomu dostaneme. Tak, hele, sakra, zapomněl určitě. Tady při naverbování, to je dobrý, protože jich člověk ztrácí hodně, takže když už je verbuje zase znova, tak nejsou úplně blbí, ale mají nějakou zkušenost. Útok na blízko pro vládce doprovázející hrdiny, to je takový úplně ne, asi nejnutnější. Růst hordy, hele, růst hordy, to je asi... No teďka stejně nebudeme verbovat, když za 9 kol asi budeme. Ale jo, dáme si růst hordy. Godrik má bod. Godriku, co ti dáme? Ty máš takový kouzla, jakože se mi nějak nic moc nelíbí úplně. Mohli bychom ho vyslat. Aby zabil toho. Ne, necháme ho. To ti aspoň zvýší ty magické rezervy a budeš moct sesílat víc kouzel. Tak. Vyrazí někdy, nebo se tam bude? Podařilo se splnit úkol. To byl jenom nájezd, já myslím, to by taky mohlo něco přečíst, že jo, z toho taky, že? Přesuň postavu jménem Malagor do následující oblasti Froté. Froté? Malagor si musí oblíknout Froté tepláky. Počkej. Jasně, teď to tam, hnedka to tam přesunu normálně, hnedka tam jedu. hnedka tam s ním jedu. Já bych ho skryl, ty bláho, ale já budu v mínusu, to si teďka nemůžu dovolit být v mínusu zase. Kámo, teď mě můžeš porazit, že jo? Ne, nemůžeš mě porazit třeba. To by byla moc blbá bitka, kdybychom zaútočili. Ušetřit válečníky, což je zkázanostné síly, shlížejí na nás s hněvem, pane, snad jsme nešířili zmar v krajině dost důsledně, snad je ti to jedno, pokud není, pak válečnickou oběť uspokojí jich temné touhy, pokud je, vydej se za čekajícím houfcem, obětování válečníků, nakaza chaosu, růz hordy, ušetřit válečníky, počkej, to je jasný, ne? Okej. Mě to taky nebaví, hele, já vím, že vás to nebaví, mě to taky nebaví, ale co můžeme dělat? Můžeme buď to si vyhlásit válku s novejma, což jsou tíhle ctí. A nebo zaútočit na tyhle. Šupé, jsem jistý, jak to dopadne. A upřímně mi přijde, že to nedopadne moc dobře, teda pro nás. Protože... Absolutely not. Jediný případ, kdyby to mohlo dopadnout dobře, je, když by jsme ho přepadli, toho šlechtice, a neúčastnilo se ty bitvy to město, což je blbost, to se bude účastnit vždycky. Takže to jsme na tom blbě. Tak to možná půjdeme asi fakt se podívat tady vedle a začneme verbovat, teda začneme tady ničit tyhle z ty síla. Nebo zkusíme udělat teda opravdu ten skrytý tábor. Můžeme si dovolit chvilku být v mínusu.
Vyslyšet volání, růst hordy minus. To ne. Heleme se, kdo vyšel na procházku. Heleme se, kdo vyšel na procházku. Vyplej nebo se nepodařilo se splnit, jasně. Tady teda naverboval dalšího parchanta. Já bych ho potřeboval taky trošku vylepšit, co? Já to si teďka nemůžu dovolit. Já potřebuji se dostat sem. To je nájezdnický, to stejně budeme za hranicima, takže tam je to jedno už. Nepřátelská vojska, která jsou na blízku, se mohou střetnout, odkud se na zvířecí cestě, pokud armádu někdo zastaví, nebude moct ustoupit, zahájení bitvy nedostupné. Fuck. Dáme si přepadový postavení. Tak, výborně. Počkej, my se můžeme ještě pohnout. Můžeme se ještě pohnout. A dáme si opět skrytý tábor. A to samý uděláme s Kazrakem. Budeme ho trošku stalkovat. Uvidíme, kam se vydá. Protože máme dvě možnosti. Buď to teda pokračovat v nahánění té jeho armády, která je teďka ovšem dvě kola zpátky. Dvě kola ale nejsou moc, protože my sem dojdeme, dobijeme. My to nedobijeme, musíme obléhat, tak když to budeme obléhat, tak to bude trvat, že jo. Několik kol. Musíme prvé zničit tu armádu. My ho ale nedoženeme takhle nikdy. Což je jasný. Takže bychom mohli vyzkoušet to, že no ještě navíc jsme v mínusu. Že tuhle armádu, tu větší, dáme do skrytého tábora a tu menší necháme, aby ji viděl. Ne, my to tady neprojdeme tenhle. Počkej. No neprojdeme, protože... Co kdybychom se teleportovali, přepli se a zaútočili? Jde to takhle udělat? Víte co? To by mě zajímalo. Jestli to takhle jde udělat. Jo, přepnout na tu stezku. Co nejkratší pohyb udělat? Nejde. My se totiž, jasně, to je okamžitě, sežere celý pohyb. Já ho chci přepadnout, protože tím přepadem budeme mít nejmenší ztráty, že jo? Nechci s tím bojovat normálně. To by bylo docela nešikovný, jako s ním bojovat úplně normálně. On to tady jenom objíždí, ale on to jenom objíždí, to znamená, on pojede zpátky sem, takže si ho asi naženeme tady, co? Já myslím, že jo. Fakultát. OK. Tak. On pojede sem zase určitě. Pojď. Jeď. Zůstaň, stůj. Fuck. Yes. Naše taktické manévry jsou úspěšné. A opravdu se nám podařilo... K
kmen rozparovačů. Frakce kmen rozparovačů byla smetena z povrchu zemského, než byl... Ach jo. Tak koukám, že naše spojenectví asi nebude, nedopadne. A ještě máme měsíc. A sakra, já si musím dávat bacha na ten pohyb, že jo? To bude nejhorší totiž. Protože... Náklady na udržování, to je na hovno. Náklady na verbování... Jak dlouho? 5 kol? 3 kola? Rychlost pohybu po... víte, co bude blbé? Že já si dám tohle. A já se tam k ním nedostanu. Dá se to? Já si to ani nemůžu uložit teďka. To mě tak štve ten měsíc. Voda to člověka nutí riskovat. Ale jako hodně. Pokud nedává pozor. A nevšímá si, kdy teda bude. Protože tohle je ideální věc pro boj, že? Útok zblízka, všechna vojska, síla zbraní, všechna vojska. Akorát ta rychlost. Nevadí, máme save předtím a on se bude pohybovat úplně stejně. Takže tak. Dokonce má ztráty, protože je tam nákaza chaosu. Výborně. A teďka otázka pravdy. Oh, v klidu. Oh, ne v klidu, tak. Oh, tak, hodně tak. No, tak, sem to stačí. Jen tam musí dojít. Dobrý, tak to jsme udělali krásně, hele. To vyšlo tak akorát. A vyšlo to tak akorát na konec epizody. Takže bitvu uvidíme až v příští epizodě. Já vám tady prozatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Total War, Warhammer a Call of the Beastmen. A my se uvidíme příště. Příště, kdy... Gerhard von Kludburg dostane na kokos, protože mě tady naháněl, 20 minut seděl, nic nedělal, pak já jsem teda konečně přišel na to, že bych mohl skrýt oba tábory. A pak jsme se tady hodili kolem dokola v lesíku. Ale teď přijde čas zúčtování a přepad. Tak čau.